Horní Štěpánov na Prostějovsku je poklidná obec s bezmála 900 obyvateli, ležící v blízkosti hranic Olomouckého, Pardubického a Jihomoravského kraje. Cestování za prací do sousedního Úsobrna či za nákupy do vzdálenějšího Jevíčka místním od září 2022 komplikuje oprava mostu přes Úsobrnský potok. Jezdit proto musí jinudy, než byli zvyklí. Most včetně dvou úseků opěrných zdí, které tam jsou, byl v havarijním stavu, proto je nutná jeho rekonstrukce. Akce je hrazena z prostředků SFDI. Hlavní objízdná trasa je vedena přes obec Horní Štěpánov, místní část Pohora, potom je to Šebetov, Světlá, Cetkovice, Uhříce a vracíme se zpátky na Úsobrno. A autobusová doprava je vedena přes obec Šubířov, zase druhým směrem. Lidé tak cestováním po objížďkách nyní stráví více času. Mají okolo 20 kilometrů, takže pro naše občany to znamená nějaký prodloužený čas, který stráví na té cestě o nějaké 20-25 minut. Rekonstrukce mostu měla být podle původních plánů hotova už začátkem ledna roku 2023. Práce se ale protáhly. Akce byla vysoutěžena za 17 milionů 800 tisíc korun a byla zahájena 19.9.2022. Ovšem zhruba po necelém měsíci byla stavba pozastavena, a to z důvodu, že byl zjištěn havarijní stav opěr mostu. Zároveň se musela doplnit i projektová dokumentace o nové podpěry, včetně nových základů, které u původního mostu chyběly. Následně bylo schváleno toto nové řešení a cena byla ale navýšena na 20 milionů 400 tisíc korun včetně DPH. Dne 9.12.22 byly práce opětovně pozastaveny, a to z důvodu nepříznivých klimatických podmínek. Práce jsou pozastaveny doposud. Dělníci se sem ale brzy opět vrátí, až to počasí dovolí. Po nově opraveném mostě přes Úsobrnský potok na silnici mezi Horním Štěpánovem a Úsobrnem by se pak řidiči měli svést na začátku července roku 2023. Josef Čermák, Televize Morava.